Co je to cardistry? Dá se říct, že je to spojení dvou slov, card a artistry. Umění, ve kterém dominují karty. Nejde však o to, aby vás někdo obral v kartách nebo našel vašich kartu v zamíchaném balíčku. Jde o umění. Stejně jako skejťáci svůj skate nepoužívají jen na převoz z bodu A do bodu B, ale na triky, tak kardisti používají své karty na efektivní míchání. A že to někdy dokáže být pořádná show. Někdo tomu dokonce říká žonglování s kartama. Kardistům jde především o to, aby to pro diváky byla co nejlepší podívaná. A to nejen skrze videa na sociálních sítích, ale i na srazech a soutěžích. Hranicí je pouze vaše fantazie. Není to tedy pouze o míchání, ale o nejrůznějších činnostech s kartami. Třeba i takové stavění. Limitem určitě není jeden balíček, protože krom staveb v ruce můžete stavět i fantastické několikametrové budovy. Můžete dokonce na své triky využít pouze jednu kartu. Příkladem je takzvaný twirl. Nebo dvě karty pro triky se dvěma. Třeba takzvaná izolace. Patří sem i všechny druhy vějířů, spreadů a to jak v ruce, tak i na stole. Cardistry může dělat téměř každý. Neexistují tu žádné výmluvy i v případě, že máte třeba jenom jednu ruku. V poslední době se kromě vnějších objektů dostávají do cardistry i takzvané squidy nebo trainery, což jsou nejčastěji plastové nebo dřevěné destičky na trénink multi-packet flourishů, které jsou s kartami složitější. Stylů je spousta. Je jen na tobě, jaké objevíš a kolik jich zkusíš. Určitě je lepší začít s lehčími triky, protože ty těžší jsou založené na těch lehčích. Je to jako kdybyste stavěli Lego. Začněte základy a postupně pokračujte dál. A to je cardistry. Je to stále nový a neprozkoumaný obor. Denně se na Instagramu objeví spousty nových nápadů. Komunita se díky tomu raketově rozrůstá a každý čeká na to, s jakým novým trikem přijdeš. Tak co? Pořád se ti chce s kartami jenom hrát prší?